já vás vítám tady k toho videa a já tady natáčím video o programech a dneska vám ukážu program Audiocity, ho takhle vytáhnu, dám ho sem. Audiocity, otevřeme. Audiocity to je program jenom, že nahrává, tady ten program jenom nahrává zvuky. Můžeme ukázat třeba, počkejte, tak ahoj, já vás vítám tady to videa, stopnu to a teďka to spustím. Tak ahoj, já vás vítám tady to videa, stopnu. Ono to funguje, dělá to lepší kvalitu. A v dalším díle bychom si ukázali, jak se tak akorát dá nahrávat s Frapsem nebo i Bandicam, nahrávat dohromady. My jsme si jednou ukázali, na to ještě máme čas, takže takhle to funguje. Ahoj, já vás vítám tady to videa. Ke stažení to je opravdu zdarma. Říkám, nahrává to jenom zvuk, nic jiného, a tady jak máme nastavení a tak dále. Tady si můžeme na zvuk, mikrofon a tak. Ahoj, já vás vítám tady to videa. Takže takhle to působí. Můžeme takhle se toho mluvit úplně na hlas a funguje to. Předvedu. Ahoj, já vás vítám tady to videa. Takže takhle to působí. Můžeme takhle se toho mluvit úplně na hlas a funguje to. Předvedu. Takže snad vám to pomohlo, je to fakt dobrý program, jenom se s tím mluví, nic jiného, nemůžete s ním nahrávat hry, nic. Je to dobrý třeba na takový ty informačky a tak dále, takže snad vám to pomohlo, tak zatím čau.